Takže jako my jsme svědky prvního přerušení, nebo já jsem si jich nevšiml, to je teďka právě, když jsme viděli pát na tomu nakonec, v tom případě je člověk spadne na hrný den představy, spadne má půl minuty čas na to, aby se zmobilizoval, může si upravit výstroj, může se namazat a pokračuje představy dál. Zaslouží si potlesk, samozřejmě ten pád je trochu stresující, nebo ty pády jsou trochu bolní.